Tak, dobrý den. Dobrý den. Tak, vás vítáme. Zdravíme vás po delší době. No a na potřetí teda rozjezd. A jasně, no trošku nás vypekla technika. A právě říkal Vašek, že základní lidská potřeba nebo učitelská potřeba je mít přehled. Ano, to ale... je synženský pedagogiky, to není... Já jsem myslela, že to patří jen k ženám, ale i k mužům tedy, jo. Prostě mít přehled je hrozně důležitý. No a nám tady na té kameře zkrátka se vypínal display, takže já jsem nevěděl, jestli nahráváme nebo jsem z toho nervózní. A teď už proto po třetí. Tak, teď už prostě to po třetí. A jako je to prostě základní potřeba, ale to není dnešní téma. Ne? Ne. Dobře, takže my bychom vám hlavně nejdřív chtěli poděkovat. A moc poděkujeme za to, že máme přes 1000 odběratelů na kanálu. No a možná tak jen tak jako se dotknout toho, že jsme se na delší dobu odmlčeli a teď to zase zkoušíme, protože se blíží konec roku. Je to takový čas bilancování. No a my jsme si říkali, že vlastně oprášíme nějaké dobré zvyky naše. No a taky je to čas, kdy je víc než kdy jindy. Hodně toho uklízení, žehlení, jasně, to je vidět, praní, ano, jak, ano, prostě a vaření, pečení, no, všech těch činností, při kterých nás jste poslouchali. Že jo? Přesně, ano, protože to je vyloženě k žehlení. No, no nebo i k tomu uklízení, ono se to hodně lidí psalo, že to třeba pouští do sluchátek nebo tak. No. Dobře, takže k dnešnímu tématu. Dnešnímu tématu bych chtěl dojít přes takovou analogii, ať jsme teda učitelský. No. Mm-hmm. A začnu teda s mojí mámou, která je teda taky učitelka, jak už víte, že jo. A prostě ona mimo jiné učila šití. Jo. A vím, že vždycky jako úplně od malička mi říkala, že jedna z nejhorších jako věcí, co můžeš opravit na oblečení, je zip. Jo? Že jako výměna zipu je prostě úplně... Největší oprus. Že to je strašný oprus. Jo? A vždycky o tom jako strašně jako barvitě říkala, že prosím tě, dej si na to pozor. A já od malička prostě mám takovou, jako bych řekl, až posvátnou úctu k zipům. Jo? To ty dobře víš, protože víš, jak jsem třeba z toho nešťastný, když mě nejde zip a prostě ti to nechci dát, teď to opravíš, protože prostě mám k tomu úctu a vím teda od ty mámy, kolik je to strašně jako práce, jo. No a ona to věděla, protože to několikrát musela dělat, že jo. No a... Tak teď už teda jako mě svítá, ano. Zkrátka tu zkušenost měla, prošla si tím a dokázala to velice dobře jako předat i těm ostatním. Věděla, o čem to je, když se mě věděla, o čem to je, věděla ten objem práce. A nikdo za ní nepřišel a řekl, ale prosím tě, ty to učíš každý den a šiješ každý den, to takhle luskneš prsty a máš ten zip vyměněný, pro tebe to nic není, že jo. No a já jsem teďka byl na takové konferenci, kde to bylo úplně úžasné, to byl jako Středočeský kraj, pořádal konferenci setkání středoškolských učitelů, ale byli tam učitelé i ze základních a ze speciálek a tak a bylo to strašně fajn parta lidí, jo. No a tam byla taková diskuze nakonec a ptali se nás, jako co brání technologiím ve školách, jo? Jako co si myslíme, že jako je takový to, co brání tomu, aby se ty technologie jako opravdu používaly, aby se rozšířily, a prostě aby to bylo tak, jak to má být, aby to školství drželo krok s těma technologiemi. Tak padaly tam, musím říct, sami jako hodně dobrý myšlenky. A jako já jsem strašně rád, že jsem tam byl, byla tam velice taková otevřená atmosféra. No a já jsem tam vlastně zapomněl jednu věc říct. Proč si myslím, že jako se třeba ty technologie tak úplně jako neujímají tak, jak by měly, nebo v takové intenzitě. Myslíš, že proč třeba učitelé nechtějí tahat ty tablety do třídy, které nejsou pak nabité a podobně? No, nebo proč ty lidi zkrátka třeba nebaví je, já nevím, starat se o sociální sítě a k tomu dělat prostě 1000 jiných věcí, po kterých si často myslíme, že jsou jednoduchý, nebo že to jako nic není, anebo že lidi, kteří prostě... Koho to baví, tebe to baví, tak to prostě máš levou dobu. Jo, že když tě to baví, takže to nějak, že to je nějaká magie, že to znamená, že ti to trvá méně času. Jako než tomu řek, most, ano. Jo, jako bych řekl, Martinu baví pít svánočky, tak
to ona takhle luskná, ta vánočka je udělaná, jo. No. Prostě se upeče dřív. No, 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 zvětší nějakou takovou radostí nebo tak. No a tak, abych se teda dostal k tomu meritu. No, hodně ze široka. Tak jsem si prostě řekl, že jako takovou úplně klíčovou věcí, kterou já teda fakt postrádám, a to nechci vůbec nikoho urážet, to je zkrátka moje životní zkušenost, je, že k tomu brání to, aby ti nadřízení, a to nejsou jenom ředitele, to jsou různý vedoucí různých projektů, různí manažeři v evropských projektech, no, zástupci ředitelů, prostě náměstci, prostě lidi, kteří to jako řídí. Kteří vedou další lidi. Kteří to vedou. A kteří jsou třeba, já nevím, 40 plus, jo, ať to nevypadá, že mluvíme jenom o nějakých 60 plus, takže tomu brání to, že oni nemají digitální kompetence na takový úrovni, aby si to dokázali představit. A já jsem to zažil tisíckrát a vlastně od té doby, co jsem ve školství, tak jsem to nikdy nezažil jakoby ani jinak, jo, že by, prostě vždycky, jenom se měnily ty prostředky, tak třeba, já nevím, když jsme rýsovali v AutoCADu něco, tak ten, kdo mě to zadal, řekl, no však ty to musíš mít hned, teď tě baví ty počítače, jo. Teď se to třeba přesunulo, já nevím, na úpravu fotek a však... Na vytváření jo, tabulek a dokumentů. Jo, a vlastně ty to nic... Správu sociálních sítí. Tak, no a teď já jsem si jako říkal, že vlastně tohle je to, co odrazuje hlavně ty mladí lidi. Protože taková mladá učitelka prostě přijde, čerstvý absolvent, jo, teďka přijde a ty seš ta mladá, tebe to baví, jo. To jsou taky ty stereotypy, že když je někdo mladý, tak ho musí bavit třeba sociální sítě, musí bavit technologie, jo. A ty to zvládneš, pro tebe to nic není, já už se to učit nebudu, jo. A jak jsem ten IT guru teďka, jak jezdím po těch školách a školkách, jo, tak ty se budeš možná smát, jo, ale já velice často slyším ten názor, proto jsem mluvil o tom věku, jakože to víte, pane Manina, tady už jsme 40 plus. A to no tak už... jako, ono to mediálně je, že prostě ty starší k těm technologiím nemají takový přístup a takovou chuť do nich. A já si to nemyslím úplně, co jo, je na ale... 40 plus staršího, mi řekni. No to ne, no. Jo, no. Jako ta doba, kdy prostě se holka třeba musel... mysleli délku praxe, no. Ne, nemysleli, oni, já vím přesně, co mysleli. A já znovu chci říct, že to nemyslím nějak zlé. Jo, já jenom papoušku, co slýchám, jo. A jakoby 40 plus znamenalo, že prostě už jsou to nějaký jako vyřazený lidi, jako z hlediska, že jsou to vlastně nejsou jako digitální domorodci, jo. To nejsou, že jo, to je jako je moje generace, ale prostě to přece nic neznamená, jo. No, jako čeká ještě hodně let, jako. No hlavně předtím neutečou. Neutečou předtím. Jo. Takže tohle je podle mě jedna z věcí, která opravdu hodně ty mladí lidi často odradí, protože ti, kteří jim to zadávají, tak se to vůbec... Jako... No, protože si nedovedou představit, co to je, když teda má něco naplánovaného a teďka třeba nefunguje ta interaktivní tabule a musí to měnit, tak si ten, kdo s tím nemá zkušenosti, tak prostě si to nedokáže představit, jak musí ta učitelka nebo... Nemusí to být učitelka, ale prostě jak ten dotyčný musí jako být pružně reagovat, jo. No, a to by víme nejlíp, že jo, teďka jsme tu kameru zapli taky jako na třikrát, jo, a prostě... Nevím, jestli to funguje tak, jak by si to jo, už funguje. To tady jako bliká, všechno vypadá jo. To jako dobře, spíš pak po ten obsah, jako jo, to už jako ta kamera neovlivní, že jo. Ne, ale je to tak, že jako nejen ze své zkušenosti, ale jako co mluvím třeba s kolegyněma a podobně, tak prostě to, že ten nadřízený si nedokáže představit, co to je za práci, udělat třeba rozumnou prezentaci, že teda no. Jako to není jen tam dát pár snímků, on řekne to máš hned, no. Ale to znamená vyhledat někde snímky, kde neřeším práva no, to je právě a podobně to, a teď můžu upravovat a tak dále, tak to ono není hned tak. A vlastně čím tomu jakoby víc rozumíš, tím víc víš, že máš řešit autorský práva no. A že máš řešit tamhle to a že musíš řešit, aby ti to fungovalo na tomhle rozlišení i na tamto. I na tomhle, když to bude zatemněný, nebude a podobně, jo. Jo, tak to jako...
A vlastně se tím tak trošku dostáváš jako do takové pasti, jo? Protože přemýšlíš o tisících věcech, o kterých ten člověk jako neřekne. A já si na to vždycky spomenu takovou analogii, než půjdu dál. Jo? To je jako když chlapi někdy, já neříkám, ale často to slychám od chlapů, jo? Často slychám od chlapů, že třeba si jakoby ta ženská, víš, když jako třeba vaří, jo? Tak že vaří dlouho, že si to jako neumí zorganizovat, jo? A já jsem kdysi čet v takovým románu anglickým, že vlastně manželé se takhle jako hádali a on říkal, hele, prosím tě, ty si to jenom neumíš zorganizovat, ty prostě jenom nevíš, v jakém pořadí ty věci dělat, tak já ti to ukážu. A nechala toho manžela, teda jako by pustila ho do té kuchyně, jo, a pak tam psala. A Bob to skutečně udělal za 5 minut, jo. No, ale to okolo. A já jsem potom 2 hodiny uklízela. Ano, to znám. Uklízela prostě nádobí a celou kuchyni to po tom. Své zkušenosti? Ne, to tak prostě je, tak to byl ten... Já se stydím to říct, to je, jak on se jmenuje, Ronald Dahl, nebo já to neumím vyslovit, tak se stydím to říct. Protože ženská, když vaří, tak si odmejvá, uklízí a tak dále. No to myslím byl David Loach ještě navíc, no, takže to je asi jedno. No prostě já to najdu na tu popisku. To je jedno, ale jako já... Tomu rozumím, že jo, ženská jo. Už jako předvídá ten proces, aby prostě neskončila a neuklízela 2 hodiny. A tomu no a tomu nezávislému pozorovateli to je jakoby jedno a říká si, a co ona na tomhle jakoby vymýšlí, jo. No jo. Jasně. Jo, no, co na tomhle chceš dělat, jo. A to už teda pomíjím takovou tu větu, kterou já jsem, řekněme, do 30 jsem ji slýchával jako denně, jo, když jsem za něco chtěl nějaký peníze nebo tak, tak co jsi na tomhle mohl dělat 2 dny, jo? No, a náš mladý, ten by tohle udělal za 2 minuty. Za 2 minuty, jo, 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 no. To, jo. To je taková jako hezká věta, no. A taky často to bylo jako bez znalosti toho kontextu, jo? Když jsem potom třeba jenom jakoby mluvil, ten člověk vůbec nevěděl, o čem mluvím pořádně, a řekl, to si tam někde naklikáš, to je na počítači, jo. No a teďka, já když jsem o tom takhle uvažoval jako hluboce, tak jsem si vlastně řekl, taky, aby to nevyznělo, že jsem třeba proti ředitelům, nebo jenom proti nadřízeným. To není jako jo. Proti, jo? To spíš jde o to, aby dokázali vlastně ocenit všechnu práci, že jo? No a já jsem si u toho vzpomněl sám na sebe, že kolikrát tuhle chybu dělám vlastně taky u studentů. Jako, že si myslí, že jim to bude rychle? Ne, jako teda takhle, dělal jsem ji dřív, jo? A teď no. Už bych řekl, že ji nedělám, ale že... Oni třeba umějí něco, já nevím, hrát. Minecraft. Třeba, jo. A mně to připadá jako takový jenom hraní si, nebo něco jako povrchního, jo. No a teďka prostě třeba, když jsme u toho Minecraftu, které já jsem doteďka vůbec jako v podstatě, jenom jsem věděl, že existuje. Že existuje, jasně, no. A teď jsem učil na té střední škole a oni řekli, pane učiteli, tak nechcete si ten Minecraft s náma zkusit, jako jo. A bylo to strašně jako... zvláštní zážitek, protože já když jsem... Oni učili tebe. Jo, ale jako tam bylo... Já to řeknu na rovinu, prostě já ty hry moc nemám rád, takže jsem si říkal, no jo, tak abych těm klukům udělal radost, tak prostě tak já tam vydržíš. Budu někde, vydržím, budu tam klikat myší a to je asi o tom, že někde chodíš po tom světě, no lovíš tam něco, nějaký no. Zombíky nebo něco takového. A najednou mě se odkryl úplně jiný svět a ty kluci mě začali vysvětlovat. A já jsem zjistil, co všechno v tom Minecraftu, jako co všechno tam s tím souvisí, jaký znalosti musí mít, aby to mohli vůbec hrát. A taky, jak moc dobře se oproti mě musí orientovat v prostoru. Jo. A já říkám, kluci, a mě to, takhle, mě to vůbec nešlo, ty kluci byli hrozně milosrdní, jo. A oni mě tak jako fandili. Já vím, jaký k tomu máš postoj. No, no jo, tak já jsem je nechtěl zklamat, ale mě ty hry nebaví prostě, no. A já po chvilce říkám, kluci, jak vy si můžete třeba vůbec pamatovat, kde vlastně v té hře jste? Tam je takový otevřený svět a tam není žádná mapa, jo? Já jsem z těch her jako z těch 90. zvyklý, že zmáčneš tabulátor a vidíš mapu, kde seš třeba, že jo? Tam není mapa, pane učiteli. Říkám, a vy si to všechno pamatujete? Na tom nic není. A já jim říkám, kluci, ale jestli si tohle pamatujete a jestli znáte všechny ty souvislosti, že třeba, já nevím, se tam ukovají meč z něčeho a k tomu si musí nanosit dříví a tohle a tamhle. Říkám, jestli si všechno tohleto pamatujete, tak to byste jako na sebe mohli být docela hrdí. A oni říkají, no,
Ale my si pak zase nepamatujeme vzorce z chemie, jo? Že tohle je baví, že? No jasně. Tam no. je ten moment, že to jako dělají pro zábavu a... A taky tomu asi věnujou jako strašně, strašně moc času. Strašně času. Jo. No takže, jako, aby to fakt nebylo, že šiju jenom do ostatních, jo, tak klidně jako půjdu i do vlastních řád, že fakt často i my učitelé, tohle to jako máme tak vzhledem k těm žákům. Já nemyslím jen učitelé vzhledem k žákům, já si myslím obecně lidi, že jo, jako k tím si říkají, co to prostě je, to je hned a tak jako. No ale pak zase je zajímavý, že třeba, jak říká náš kamarád Richard, že jo, pak jsou takový profese, které jsou z toho jakoby výjimutý, jo. Že třeba když jdeš do autoservisu a tam třeba chceš vyměnit brzdový destičky nebo něco, nebo třeba žárovku, protože to je dneska taky docela kumš, že jo, u těch aut. A oni ti řeknou 1500 korun. Tak to zdysolíš ani nemrkneš. A ty dáš 1500 a ani jako se neptáš, jako co jste na tom jako dělali, nebo tak, jo. No nebo jdeš právníkovi, no tam, jo, a tam to jako je přirozený, jo. No. Tam prostě nad tím jako nedebatujeme, jo. Kde nad tím teda debatujeme, tak je, to jsem si všiml jako taková česká vlastnost podle mě docela, když se něco peče třeba. Nebo když se něco jako tvoří jako k jídlu, jo? Že každý, protože to všichni rozumí, to každý doma vaří nebo peče a říká, ježiš, jak můžete chtít za, já nevím, za housku 20 korun, když prostě korun, já si to doma upeču no, a tam. No, no, jo, doma. Tak, no a podobně je to asi s tím školství. Asi jo, protože to je taky každý prošel školu. Tak, že? Jo, a zase nemyslím to nějak zle, jo. Ale prostě jako je, přišlo mi, že ta zkušenost je podobná, že prostě každý doma někdy něco pek nebo dělal a do té ceny taky no, vždycky... No ale když se vrátíme k, zase zpátky k tomu, to znamená, že ty nadřízení by měly mít takový digitální kompetence, aby dokázali ocenit, když to někdo ano. z jejich kolegů potom nebo podřízených jako dělá, takže to není úplně jednoduchá věc. Jo, jo, jo. Je to tak. Asi, přesně tak. Jo. No. Tohle totiž já si kupuju v tom pneu servisu třeba, jo. Že já tam prostě přijedu, vyměním gumy, stojí nějaký peníze nekřesťanský, že jo, jakoby, z mýho pohledu. Ne, ale já si kupuju to, že se nemusím zamazat, jo. Že, no, ty si dokážeš představit, jaký to je oprus. A dobře si to představit. To dělat tak, doma. Jo, jo, hever, no. tohle, tamhle, lehnu, no, jo. No, no. Jasně. A nechceš to dělat, tak proto jedeš do tak. Ale víš, co ta práce obnáší. Protože to umím. Jo? Umím si to vyměnit samozřejmě. Takže a ten moment, prostě aby ty vedoucí... Aby přestali říkat, já taky neřeknu, ale umím, prosím vás, to já nebudu měnit. Jo, jako dobře, no, tak jako... No jo. Ne, ale tak jako, aby, když po někom něco chtějí, aby si dokázali představit, co zatím vlastně stojí. A nebo aby to udělali jak v tom pneu servisu. Aby viděli, když tam přijedeš, tak se můžeš dívat, co ty chlapi dělají, jo? A teďka vidí, že tam jsou třeba 4 chlapy, že k tomu mají nějaký přístroje, jo? Takže myslíš, že by si stoupli za někoho a no a prostě já tím... vidím, kolik to je, jakoby je práce, práce, jo? Jak se dneska říká člověko hodin, jo? Nebo populární... Že myslí, že jako nemusí to umět, ale měli by si... Měli by o tom mít nějaký prostě přehled, vzhled, jo? Neměli by to jako zjednodušovat. Tak. A mělo by se začít takovýma úplně jednoduchýma věcma. Já jsem nedávno byl na nějaký konferenci, kde samozřejmě to byla konference, já nechci jmenovat, ale lidí, kteří mají ostatním radit teda jak na tu digitalizaci, že jo. No a teď tam prostě jsem přišel a tam byla po mně taková slečna, mladší než já samozřejmě, a tam měla nějak tu digitalizaci jako představovat. A ona si tam prostě nahrála PowerPointovou prezentaci a řekla, nevíte, jak to pustit přes celou obrazovku? No. Jo? A to jsou takový úplně jako jednoduchoučký věci. No, věci a jo? Takový momenty, kdy polikáš. Jasně, no. Jako jo, polikám, ale myslím si, že už jsem v tom polikání takovej profík, že to na mě okolí jako fakt nepozná. Jasně. Jo? Jo? Ale takhle já vždycky třeba polikám, když máme nějakou online konferenci, jako nějaký pracovní třeba skupině a teďka půlka lidí tam prostě nepřijde včas. Nemyslíš konferenci, myslíš nebo prostě jo, myslím videokonferenci, potkání. Tak no, tak, jako, jo, jako online jo, setkání. Jo, půlka lidí nemá kameru, že jo. No, nebo si nechá zapnutý mikrofon a jsou tam jako... Jo, ale to se stane jako jo, i mně. Jo, to se stane každým. Jo, to ne, zase jo, nemyslím to zle. Ale jo, prostě jako všichni se pořád musíme učit, jo.
Tak na jednu stranu to je dobře. Jasně. Člověk zůstává, říká se, že když se učí, tak zůstává mladý. No a není možný z toho vyjmout nějakou věkovou skupinu? No to není, no. Jo, jako říct, hele, vy už jste starý, vy už si ten mikrofon nemusíte jako vypínat, vás určitě učit. Tak ale už jen to, že pak jo. Jako třeba ty starší lidi, třeba tvoje mamka, že jo, jako má radost, když vyfotí, pošle, tak. Jo, na Messenger si zavoláme a ona jako tablet, prostě to pro ní je jako běžná součást dne, že jo. Tak. A teď se vrátím na tu konferenci zpátky, kde jsem byl s těma učitelema a oni říkali o tom věku, jo? No. Že v podstatě jakoby my to jako nestíháme samozřejmě, že ty děti jsou jako napřed v tom, že pořád u toho sedějí, u toho počítače nebo furt mají tablet. No, věnuje tomu. Jo? A jak teda to udělat, aby my jsme pořád byli jako taky napřed, aby jsme těm dětem něco ukazovali. Jo? A jako. Musíme? No a já to prozradím. Já to plně prozradím, co dělám já, jo. Já třeba učím vlastně jeden den v týdnu na střední jako odborný škole, že jo? No. Kde ten předmět, který učím, tak troufám si říct, že znalosti těch žáků jsou často hlubší než ty moje v tom. Ale všiml jsem si, že oni vůbec neumějí vyhledávat třeba na internetu. Hmm. Oni vůbec mají velký problém třeba s ověřováním informací. A to je ta... To je to tvoje jako plus. To je ten jakoby věk alias teda zkušenosti v tomhle případě, jo? A já, když oni třeba řeknou, já nevím, něco hledá a že to jako neexistuje a já jim to najdu, tak to ani tak není o těch technologiích, jako o těch zkušenostech a to je to, čeho oni se třeba navážejí, jo? No protože samozřejmě jako když učitel, tak když to vezmu na prvostupňový, tak to je jako strašně široký zápřah, jo. A aby byl ještě v těch technologiích jako lídr, to prostě to já si myslím, že to prostě nejde, naprostá jo. Kravina, jo, protože no, stejně jako kdyby se matematik, no. Nebo no, matematik, aby se bál pak mít vlastně talentovanýho žáka, no, jo. Jasně, jo. No. To bych se musel rozklepat, protože no, ty jako je lepší, že jo. No. No, ale tam jde o to mít nějaký dovednosti, tak aby člověk ho dokázal podpořit, že jo, a aby v podstatě ho dokázal využít, že no. Jo. A v těch technologiích a nebát to... se toho, že ty žáci budou lepší než tak, ty. Přesně, a v těch jo. Technologiích je to úplně stejný, no, jo. Tam vůbec, že jo, to jako... Jo. A prostě, když někdo 40 plus bude tvrdit, že už jako je starý na technologie, tak nezlob se na mě, ale jediný, jak bych to označil, je póza. To není nic jiného. Jo. A ještě dost hloupá póza, teda musím říct. Tak ale měli bychom skončit nějak pozitivně. Ne. No právě, tohle je přece pozitivní. Jo, jo. To je, jako, jo. Že prostě se z toho nemusíme zbláznit, abychom jako byli na té špici, protože no. Máme jiný kvality. No, je to a tak? Zbavit se pózy jde velice jednoduše, to takhle luskneš, prostě řekneš si, hele, je to póza, je to blbost, přece nemusím být dokonalej. No, to je a důležitý. Naopak řeknu, kluci, tak mě to pojďte ukázat. Přesně, naučte mě to. Jaký aplikace používáte? Jak jste udělali tohle? Jak jste tohle to nakreslili? Jo? Jaký software jste využili, když jste dělali tohle? Víte, to přeci skvělý. A propojej se pak ty dva světy daleko líp. Že? No, tak... A to vám přejeme, abyste se nebáli technologií, protože jako nikdo v nich není dokonalej, ani já. A každý dělá chyby? Tak, velice často chyby dělám a že mluvím do vypnutého mikrofonu, jo? No, tak dneska na to na potřetí, jako no. Na startování, to byl toho zářný příklad. No, ne? Takže na tom fakt nic není. Tak jo, tak mějte se hezky a hezký předvánoční čas. Hezký Vánoce.